Ahoj kamarádi, dobrý den. Já vám chci v tomto videu říct o jednom člověku, který mě v životě obrovsky ovlivnil. To člověk, kterýmu jsem vděčný za hromadu souvislostí na téma lidského štěstí a skutečné lidské svobody a principů fungování zdraví lidské společnosti, to jest společnosti, ve které člověk může být tím, kým je. A to doslova. Ten člověk se jmenuje Anthony de Mello. Je pravděpodobný, že jste na něj už narazili, pokud ne, tak právě pro ty z vás dělám tohleto video. Je to člověk, který už bohužel nežije, nicméně pokud si jeho jméno zadáte do Google, tak vám vyjede hromada jeho článků, citací a taky samozřejmě videí, takže se můžete podívat na stopy jeho přednášek. A pokud vám nevyhovuje angličtina, v který fungoval, tak v Čechách mu vyšla řada knih. Já osobně mám nejradši tyhle ty dvě takové útlý brožurky. Jedna se jmenuje Cesta k lásce a druhá se jmenuje Bdělost. A já jsem vám chtěl v tomhletom videu přečíst kousek z té bdělosti, abyste si udělali představu o tom, jak se ten člověk díval na život a jakým způsobem se snaží ty své myšlenky předat. Začnu takovou krátkou příhodou, kterou taky možná jste slyšeli, možná ne, která si myslím, že sama o sobě ani není potřeba ji nějak interpretovat, sama o sobě říká to, co říká. A potom takovou krátkou úvodní kapitolkou. Tak. Kdo si našel orlí vejce a dal ho do hnízda slepici, která bydlela na dvorku za domem? Orlík se vylíhl z kuřaty a vyrostl s nimi. Celý život dělal orel to, co kuřata na dvorku. A myslel si, že je kůře ze dvorku. Hrabal v zemi a hledal červy a hmyz. Kvokal a kdákal. Plácal křídly a občas pár centimetrů vzlétl. Léta ubíhala a orel zestárl. Jednoho dne uviděl vysoko nad sebou na bezmračném nebi nádherného ptáka. Vznešeně plachtil v silných vzdušných proudech, téměř ani nemusel mávnout svými dlouhými zlatými křídly. Starý orel úžasně vzhlédl. Kdo to je? To je orel, král ptáků, odpověděl mu soused. Patří obloze, my patříme zemi. Jsme slepice. A tak orel žil i zemřel jako slepice. To proto, že se celou dobu za slepici považoval. Tak tolik ten úvodní příběh. A teď ta krátká kapitolka s názvem O probuzení. Strana 10, 11. Většina lidí, ačkoliv to netuší, spí. Narodí se ve spánku, žijí ve spánku, žení a vdávají se ve spánku, vychovávají děti ve spánku a umírají ve spánku. Nikdy se neprobudí. Nikdy nepoznají kouzlo a krásu toho, čemu říkáme lidská existence. Všichni mystikové, katoličtí, křesťanští, i ti nekřesťanští, jakkoliv se jejich teologie či náboženství liší, se shodují v jednom. Vše je tak, jak má být. Přestože je všechno špatně, vše je v nejlepším pořádku. Dosti podivný paradox. Je zde však jedna tragická skutečnost. Většina lidí nikdy nepochopí, že vše je v nejlepším pořádku, protože spí. A mají noční můru. Minulý rok jsem v jednom španělském televizním pořadu slyšel příběh o muži, který klepe na synovi dveře. Kubíčku, volá. Zbuď se! Mně se nechce vstávat, tati, zkouší to syn. Otec přitvrdí. Vstávej, musíš přece do školy. Mně se nechce do školy, trvá na svém syn. A proč ne, ptá se otec. Mám tři důvody, odpoví syn. Za prvé, protože je tam děsná nuda. Za druhé, děti si ze mě dělají legraci. A za třetí, nenávidím školu. A otec mu na to odpoví. Tak já ti zase řeknu tři důvody, proč do školy musíš. Za prvé, je to tvoje povinnost. Za druhé, je ti 45 roků. A za třetí, jsi tam ředitel. Probuďte se, už jste dospělí. Už jste příliš velcí na to, abyste spali. Probuďte se a přestaňte už lpět na svých hračkách. Většina lidí tvrdí, že už chce školku opustit, ale nevěřte jim. Nevěřte jim to. Chtějí po vás jen, abyste jim spravili rozbité hračky. Chci zpátky svou ženu. Chci zpátky svou práci. Chci zpátky svoje peníze. Chci zpátky svou pověst, svůj úspěch. Jen to ve skutečnosti chtějí. Chtějí zpátky své hračky. To je vše. I ten nejlepší psycholog vám to potvrdí, že lidé se ve skutečnosti vůbec nechtějí vyléčit.
Hledají úlevu, vylečení bolestivé. Probuzení není nic příjemného. V posteli máte své pohodlí. Rozčílíte se, když vás někdo budí. To je důvod, proč se moudrý guru nesnaží lidi probouzet. Doufám, že se budu držet této moudrosti a ani v nejmenším se vás nepokusím probudit, pakliže spíte. To rozhodně nemám v úmyslu, přestože vám čas od času říkám, probuďte se. Chci jen odvést svou práci, odtančit svůj tanec. Budete-li z něho mít užitek? Výborně. Nebudete-li? Škoda. Jak říkají Arabové, ten stejný déšť dává růst trní v mokřinách i květinám v zahradách. Tolik krátká ukázka z bdělosti od Anthonyho Renoa, abyste si udělali představu, jak radikálně se dívá na život. Pokud máte pocit, že vás ty myšlenky oslovily, mrkněte na to a prosím, šiřte tohletoho chlápka dál, protože si myslím, že pokud by se ty myšlenky dostaly k více lidem, tak se budeme mít výrazně líp. To je všechno. Mějte se hezky. Ahoj.